Čau lidi, vítám vás do dalšího videa. Po minulém videu, co jsme natáčeli s EFNF kaktusem, jsme se rozhodli, že si zahrajeme znovu. Tak. No, vidíte hezkou jeho tu a já si asi nebudu kupovat novou. Jsem... Tak. Kolik ti stála vůbec? 500, že? Aha. Jedu já? Aha. Tak. Ne! Počkej, to jsem nechtěl. Ne. Doufám, že teďka vy to slyšíte dobře. Že? Tak je. Trénoval. Dobře. Tak, vidíš, jak mi to jde? Můžeš mě stíhat. Bang tam. Mě chybí málo, ale a to by strašně tebe všechny. Vláda hruška. Vláda hruška. Ne. Jdi. Vítku, kupni mi tam jednu. Nestřel. Ne. Díky. Jsem ti nahr. Ne. Chybí 14, 12, 9. Ne. A ty nemáš do čeho trefit, že? A ty tam, teď máš špatné postavení. Aha, tak nic. This is the cell phone, the cell phone, the cell phone. Nespěvím na Skype. Skype! Nespěvej. Dohoď. Oho, jsi mi nahrál. Aha, vem brďácky. Brďácky se ti už nahrál. Tak. Ne, Maria. Jo, střel mi to tam. Toto bylo tvoje. It's your turn. Hej, jak Lada Matyšťáková, víš co? Jo. No a teď nemám co trefit, že? Hledám ty. Jolondo. Já jsem so happy, Jolondo. Tadam, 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 tadam. Kest, tadam, kámo, tadam. Pořádně do toho třísni. Ne takhle. Cože? Mně chybí 4, ale to by 2. No, protože to umím. Vidíš to? Ne, a
to jsem nemohl šanci dát. Zapal by si z Wi-Fi. Zase hráš s vypnutým mobilem? Ne. Hra s tabletem? Nebo na čem teďkom hraješ? Hraj třikrát. Ne. Tablet? Já to vím. A já ti to řeknu. Na tabletu. Ne, to je malá pravděpodobnost. Jo, hej, na tabletu. Pš. Já mi to říká. Mě říká pš, pš, pš. Až toho, pš. No a teď nemám co trefit, že? Do toho se špatně trefuje. Ne! Trif tam tu osmičku, ať můžu vyhrát. Ne. Vždycky první hru vyhraje FNF Cactus. A teď nemáš jak trefit. Musíš trefit i s osmičkou. Kaktus. Buho. Dneska vyhrál SNF. No. Jak to? No. Zakříkal jsem ti to, vítek. Kámo, a teďka to nemůžu vtrhnout. Ne. Teďka to nedáš. Ty ze mě děláš srandu, ne? Nedělám. Ne. Dobře. Já chci dělat něco mě trošku jinýho. Já bych si dal Tokio. Tokio? To je o kolik? O 5000? Mám málo, proč? Jdeme si sedmi. Já osobně. Musím teďka vyhrát. Já teďka vyhrát. A buho! Pojď! Říkám, jsem zrafý. Lose. This is your... Geometry vary. Dneska, jo. Ne! Včera Geometry Vary vyhrával a dneska nevyhraje. Nikdy. No a to se může ještě změnit, že? Ucho. Teď to musíš rozstřelit. A nemáš jak? Jo, máš. Škoda. Jo. Nedal. Jo, nedal. A teď já zase nedám. Máš malé baterky? Nemám, proč? Tady bliká nějaká baterka, že tady je malé baterky. Pro bliká. Jo, musíš si za 25 těv koupit jakoby novou baterku do toho.
ještě mám. Jo. A my jsme dali jinak. To. Dal jsem. Kapr vody. Pouční kapr kalhoty. Kapr má kalhoty. Vrgory neboli Firefoxy. Věděl jsi o tom, že kapr má kalhoty? Jaký? Ty jsi mu je koupil? Co? Ne, FNFka. Sakra. FNFka prrrr. FNFka prrrr. FNFka prrrr. Ne kaktus, ale kapr. Ne, jsou kaktus. Jo. Jo. A jsi tam str? Papa. Tak to si dobře. To je trošku blbě. Jsem trefil. Dohaj. To se zrovna trefil. Come on. Jsem trefil. Co si už krtím. Ty se stropíš. Ne. Já. Tak to má být. Jak to má být. Tak to má být, když vedu? Ne, tak to má být. Můj bývají. Má to. Jo, pojď. Je tam semik. No tak jde nahoru, já ven nejdu. Jsem se postavil. Ne, fuj. Toto bude kratší díl, protože já asi za chvilku půjdu ven. Jo. Sice je tam docela vedro. Buho! Ne! Jo, spadni. No. Čo? Co to hraješ? Léčník. A pozdrav do videa. Ahoj. Dobrý den, kdo pak to je? Tam mám. Koho tam máme na síti? Koho tam máme? Mojeho kámoše. Koho? FNF je Samuel. Jak se budeš jmenovat? Nikoho neznáme. Iný. FNF Iný. Iný Makýlý. FNF Kiku. Ne, to ne. Já potom půjdu teda ven, jo? To prčič. No, tref mi tam tu mojí. No, tu tam tref. Dej to pro mě. Ne. Jo. Řekl. Ach jo. Co jsi vždycky? Jo. Ne, počkej. Jo. Já jsem to viděl. Tady baby, ta baterka. Jste svědky na videu, že mám vybitou baterku. Taky nemůžeš. Jseš lůzer na třetí sklu. Buho. Jelej, buho. Buho. Jo. Ne. Jo.
Jo. Ne. Jo. Se to tu celé otřásá jak buchu. Jo. Jo, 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 jo. Jo, jo. Jo. Ne. Ne, to moc velká lama. Co ti říká? Velká lama. Říká, proč? Ne, on to dal. Mám takovou otinku. On to nedá, to nedá. Prosím, ať to nedá. Prosím, ať to nedá. To nedá. Bucho. Jo. No dobré, tak lidi, toto je konec toho videa. Omlouvám se, že toto je bez intra, ale nezajímá mě to. A určitě se koukněte na předchozí video, kde jsem hrál taky s kaktusem. A uvidíme se dále. Čau, čau. Tak. Čau.